Ahoj děti, stranu nadepsanou 3, plný čtverec, zakončíme čtvrtým cvičením, kde je krátké zadání a vy víte, jak ho přečíst? Aha, ano. Pokračuj v řadě, tak pojďme si to natrénovat. Je tady vlastně to, co budete potom dělat. No, tak, jdeme na to. Takže co se tady střídá? Sloupeček, uprostřed jsou tři červené nahoře a dole zelená a mezi tím takové vodorovně dvě. Takže co teďka je na řadě? Ta červená ve sloupečku a nahoru a dolů dám zelenou. A když už tu zelenou mám v ruce, tak takhle a takhle přidám zelenou a zase pokračuju. V řadě červenou a nahoru a dolů zelenou a ještě takové mínus mezi. Tak, řešení. Jo, mám to přesně takhle. Tak zapamatujte si to. Takhle bude řešení té stránky a podíváme se na další. No tady je to teda náročnější. Tak co se tady střídá? Jo, vždycky tady takový zeleno-žlutý ornament v prostředku a ty jsou oddělené svislou červenou čárou. Takže já si myslím, že teď je na řadě ta svislá čára červená a teďka, já to vemu od zhora, Tři zelené, potom uprostřed těch třech, pod tím je jedna. Žlutá, ale tady je taková ta čárka jako byla předtím, takhle, nebo čárka sloupeček. Tady dvě zelené a takhle dole zase. No, to je docela náročný. A teďka zase oddělené. A ono se to tady vlastně celé nezopakuje. Tak pozor, takže tady tady bude ještě žlutá. A ty žlutý budou tři pod sebou. A teďka zelená a zelená. Máme tohle dobře. Pojďme se podívat. Hlavně ten konec. Jo, máme. No tohle bylo docela náročný. Tak, vrátíme se do cvičení. Tohle jsme už společně dělali. Tak já vám držím palce a loučím se s váma, protože si to zkontrolovat porovnat si řešení. Nemusíte jenom se mnou, ale můžete třeba i se spolužákem v lavici.